Paní starostko, co se to děje v Prostřední Lhotě dneska? Dneska se děje v Prostřední Lhotě ukončení prázdnin. Pojali jsme to rozloučení s prázdninami jako indiánské léto, kde děti si splnili úkoly za honbu za poklady a přidali se k nám ještě hasiči, kteří tady jim zpestřili dnešní letní odpoledne s pěnou a s kropící hadicí. Teta, volám! Co pak jste dneska dělali? Řekni mi to. Co jste tady dělali? Dneska jsme podlézali, házeli jsme a pak jsme schýlili s lukem. A co ještě? A jezdili jsme na koni. Jezdili jste na koni taky? Uh-huh. A lukem se stříleli? A bylo to pěkný? Dobrý, držel jsem 10. A jak se těšíš do školy? Dobře. Jo? Tak výborně, tak si to ještě užij. Zatím, co si na jednom hřišti v Prostřední Lhotě hráli děti na indiány a koupali se v pěně, na vedlejším hřišti sváděli žáci Prostřední Lhoty a Petrovic regulérní fotbalový boj. Výhoda, hraj, výhoda. Gol!